Ahoj děti! Strana označená v dvě je zakončena pátým cvičením a tento typ závěrečného cvičení zvládáte. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se a porovnáme řešení. Dejte se do práce! Tohle zvládáte velice rychle. Nejdříve jste si přečetli zadání, přečti a vyber. Dále jste se dali do čtení, tak si to přečtu také. Žovka hraje na výběr fujaru, kytaru, housle. No, mohla by hrát na všechno. Ale tady je nápověda. Co je to za nástroj? Fujara. Takže vybírám. Žovka hraje na fujaru. Druhá věta. Fandají nabídka filé, fazole, fíky. Jíst může všechno z této nabídky, ale zde je nápověda. A to jsou fíky. Takže vybírám fandají fíky. Kontroluji. Svítí mi to zeleně, takže to mám správně. Ještě jednou přečtu správné věty. Žovka hraje na fujaru, fanda jí fíky. A vy? No samozřejmě, že jste to vybrali správně. Gratulace!